Puste. What the fuck is that? Teďka už bude mít dost peněz. To je debil! To je... Na to. Výborně. Jo, zůstaň tam, Nikčo, ať nenakazíš ostatní. Řekni něco! Janku, prosím. To je debil, proč? Tak to myslím jak nejlepší než já, vole. Tak co? Hej, co? A do prdele! Ty piču! Ty primitivní! Ale Janek! Nemůžeš co, ty debile. Jak ho chce sežrat? Já je budu mlátit dveřma. Ty vole, to je fakt malá chcanka naštvaná. Ne, vole, rozbíj ty věci, debile! Ježiš, to mě je piči. Ona zabije to mimozemšťana, ale. Hej, ona zabije toho Aladina. Tak to je strop, ty jsi dobrá holka. Ale piči. O, a jsme v prdeli. Kámo, itemy. Ne, teď to všechno je rozbitý. Ne. Moc jsme v hajzlu úplně. Pryč. Vy jste tam měli věci prostě. Co děláš, vole? Co děláš? Prdele. Chtěl vedle tebe vázat tady, koukej. Jo, ty vole, to musíme vedu asi. A musíme najít někdy ten východ. Já nejsem... Koula. Hej, něco nese. Mě pomoc. Mě bere duch. Mě má duch. To se dělá. Pomoc. Už chcípla? Boukni ty svý, jau. Johnny, drhej! A pojď zhodit to, Adem. Au. Idioti. No, co to je? Běž pryč! Jo, jít jsem odnes. Jo? Mhm.